Ahoj. Zdravím vás u dnešního videa. Dnes si povíme o případu z Anglie. Ještě než začneme, poprosím vás, pokud vás baví má tvorba a chcete mě podpořit, zanechte like, komentář, sdílení, odběr kanálu. Moc vám všem děkuji. Kromě YouTube mě také najdete na Instagramu a Facebooku. Informace v popisku videa nebo v připnutém komentáři. Tak a teď. Už půjdeme na náš dnešní případ. April Siulin Jones se narodila dne 4. dubna roku 2007 mamince Coral. Byla velšské dítě z Makinletu, v Pavisu v Anglii. V době činu jí bylo 25 minus 20 let. Makinlet je město v hrabství Pavis ve Walesu ve Spojeném království. Až do roku 1955 bylo sídlem velšského parlamentu a tedy hlavním městem Walesu. V roce 2001 zde žilo 2147 obyvatel. Co se stalo? Večer, dne 1. října roku 2012, byla April na hodině plavání v místním volnočasovém centru. Zatímco její matka a otec se účastnili rodičovského večera v její škole. Poté April pozvala sedmiletou kamarádku ze školy k sobě domů, aby se podívali na pohádku. Poté April prosila rodiče, aby jí i přes pozdní hodinu dovolili hrát si s kamarádkou venku. Rodiče April nakonec ustoupili, přičemž matka řekla, že nechce, aby byla April venku příliš dlouho. April Jones viděli rodiče naposledy, když jela na svém malém růžovém kole, přibližně v 19 hodin večer. V 19 hodin 15 minut si April hrála se svými kamarádkami na sídlišti Briny Gok v Makinletu. Přibližně 20 minut poté, co dovolila April odejít z domu, se její matka Koral vydala hledat. V 19 hodin 29 minut když se jí nepodařilo dceru najít, vytočila číslo 999, aby nahlásila zmizení April a přivolala policistu. První policista na místě hovořil s dětským světkem, který uvedl, že viděl April nastupovat do šedé dodávky. Policie okamžitě zvýšila stupeň vyšetřování na kritickou událost a zahájila rozsáhlé pátrání po celém Makinletu. Do pátrání se zapojili desítky civilistů, z nichž někteří byli upozorněni na sociálních sítích, a jejich počet se dočasných ranních hodin dne 2. října vyšplhal na stovky. Dne 3. října roku 2012 vydala matka April výzvu k poskytnutí informací o své dceři. Následujícího dne vydal výzvu k veřejnosti také premiér. David Cameron, který se vyjádřil, řekl, že je jasné, že když se vám to stalo a skutečnost, že trpí mozkovou obrnou, což trochu zná od svých vlastních dětí, to jen zhoršuje. Chtěl bych apelovat na všechny. Pokud něco víte, pokud jste něco viděli, slyšeli, máte nějaký nápad, který můžete přednést, obraťte se na policii. Ve dnech následujících po jejím zmizení, se v okolí McKinletu uskutečnila rozsáhlá pátrací akce po April, do níž se zapojila policie a pátrací a záchrané týmy, využívající specializované vybavení a také stovky dobrovolníků. Dne 12. prosince policie uvedla, že pátrání po April bude pokračovat i v roce 2013. Dne 27. března Roku 2013 policie oznámila, že po dalším měsíci, kdy se nepodařilo najít tělo, pátrání odvolá a dne 22. dubna policie potvrdila, že pátrání oficiálně skončilo. Policie uvedla, že reaktivní tým specializovaných policistů je k dispozici, aby reagoval na jakékoliv nové informace, které obdrží. Jednalo se o největší pátrání po pohřešované osobě v historii britské policie. Mark Bridger, 46-letý místní muž, byl zatčen dne 2. října roku 2012, odpoledne, tedy necelých 24 hodin po zmizení April. Stal se podezřelým v případu, protože odpovídal popisu muže a vozidla Land Rover Discovery, s levostraným řízením, do kterého očitý svědek viděl April, po rozhovoru s řidičem nastupovat. Dne 5. října roku 2012 policie oficiálně označila případ za vyšetřování vraždy. Přestože tělo nebylo nalezeno, byl to první náznak, že policie má nyní důvod se domnívat, že April Jones je mrtvá. Moderátorka Sky News, Key byla obviněna z necitlivosti poté, co dobrovolníkům, kteří po ní pátrali, v přímém přenosu sdělila, že případ je nyní vyšetřováním vraždy. Dotazovaní nevěděli, že se případ změnil z pátrání po pohřešované osobě na vyšetřování vraždy. Dne 6. října byl Mark obviněn z únosu, vraždy a pokusu o převrácení spravedlnosti dne 8. října, stanul před soudci v Averistvit, kde byl navíc obviněn z nezákonného ukrývání a likvidace těla. Byl vzat do vazby a držen ve věznici Manchester do doby, než se dostaví ke korunnímu soudu, Kernarven, čemuž došlo dne 10. října prostřednictvím videotelefonátu. Dne 14. ledna roku 2013 se Mark u soudu v Crown Court přiznal k obvinění z vraždy April Jones a uznal, že je pravděpodobně zodpovědný za její smrt. Dne 25. února měl u soudu v Crown Court začít soudní proces, ale na žádost Markova obhájce byl odročen na den 29. dubna, aby bylo možné provést další šetření. Mark Leonard Bridger se narodil dne 6. listopadu roku 1965 ve War Memorial Hospital v v hrabství Sury jako druhé ze tří dětí, které se narodily policistovi Grahamu Bridgerovi a jeho ženě Pamele. Má starší sestru a mladšího bratra. Vyrůstal v dvojdomku ve Wellingtonu v hrabství Sury. Navštěvoval střední školu John Ruskin High School v Croydonu Mark byl od poloviny 80. let minulého století několikrát odsouzen za drobné přestupky. Když mu bylo 19 let, byl odsouzen za trestné činy držení zbraně a krádež. V osmdesátých letech se přestěhoval do Walesu, kde byl v roce 1991 odsouzen za trestné činy poškození cizí věci. Ublížení na zdraví a řízení bez pojištění. V následujícím roce byl odsouzen znovu a to za řízení bez řidičského oprávnění a bez pojištění. V roce 2004 byl odsouzen za ublížení na zdraví a vyhrožování. V roce 2007 byl odsouzen po páté, tentokrát za napadeň. Byl také odsouzen za trestný čin ublížení na zdraví. Jeho pracovní historie byla taky pestrá. Pracoval jako zaměstnanec jatek, hotelový portýr, hasič, plavčík, mechanik a svářeč. Celkem splodil šest dětí se čtyřmi ženami a od roku 1990 byl jednou ženatý s matkou dvou svých dětí, až manželství po několika letech skončilo rozvodem. Soudní proces s Markem začal dne 29. dubna roku 2013. Vědecký expert soudu sdělil, že v krbu jeho chaty byly nalezeny úlomky lidských kostí odpovídající mladšímu jedinci. Krev nalezená na několika místech chaty se shodovala s DNA April a stačila policii k tomu, aby ji přesvědčila, že April Jones utrpěla zranění, která nemohla přežít, a přesvědčila korunní prokuraturu, aby ho obvinila z vraždy. Mark na svou obhajobu tvrdil, že April nešťastnou náhodou přejel vozidlem a že si nepamatuje, jak se zbavil jejího těla, protože byl pod vlivem alkoholu a ve stavu paniky. Dne 29. května soudce ukončil schrnutí a nařídil porotě, aby se odebrala k projednání verdiktu dne 30. května roku 2013 byl Mark shledán vinným z únosu, vraždy a maření výkonu spravedlnosti a ještě téhož dne byl odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody s doživotním omezením, přičemž soudce jej označil za patologického a úlisného lháře a pedofila. Po vynesení rozsudku vyšlo najevo, že se Mark přiznal kaplanovi věznice Strange Ways, že se těla April zbavil v rychle tekoucí řece Afon Dulas, která protéká kolem Markova domu a končí v řece Diffy, nedaleko Makinletu. Policie uvedla, že o jeho tvrzeních pochybuje a domnívá se, že její ostatky rozptýlil po krajině, poblíž svého domu. V červenci 2013 byl Mark ve věznici ve Vejkefídu, Napaden nejmenovaným vězněm improvizovanou zbraní, v důsledku čehož utrpěl zranění v obličeji a na krku, kterému bylo sešito. V prosinci 2013 zahájil Mark odvolání proti svému doživotnímu trestu, ale o měsíc později, několik dní před jeho projednáváním, odvolání stál. Ačkoliv tělo April nebylo nikdy nalezeno, skrbu v Markově chatě bylo celkem získáno 17 úlomků kostí. Dne 26. září roku 2013 se v McKinletu konal pohřební obřad za April Jones. Po jeho zatčení objevila policie v jeho počítači rozsáhlou sbírku nedospělé pornografie. Dne 4. srpna roku 2014 bylo oznámeno, že domek, kde byla April pravděpodobně zabita, byl zakoupen velšskou vládou za 149 000 liber, přičemž od Markova zatčení před téměř dvěma lety stál prázdný. V listopadu 2014 byl domek zbourán, přičemž rodina April sledovala jak je dům demolován. Tak toto je ode mě pro dnešek už vše. Snad jste si užili poslech, a dozvěděli jste se o případu který jste neznali. Já vám děkuji za vaši pozornost a zhlédnutí. Loučím se s vámi a budu se na vás zase těšit u dalších příběhů.